Dnes týden hokeje zavítal do Slaného a jsme plní očekávání, jak to zde bude probíhat. Pojďme se na to podívat. Pořádáme kurzy bruslení, jsou to náborové hodiny, lekce proběhly třikrát týdně, v pondělí, ve čtvrtek, vždycky o víkendu před veřejným bruslením. Děti jsme si dnes připravili program. Při prvních hokejových krůčkách na ledě jim pomáhají nejstarší ročník HK Leslaný, mladší žáci. Dneska si u nás můžou vyzkoušet, jak je to poprvé vystřelit na branku, jak je to poprvé sklouznout se na ledě za účasti starších hráčů. Akce se nám líbila, my chodíme už od začátku září s tím náborem a klukovi se to zatím líbí, takže dobrý. Na dnešní akci jsme si moc užili, myslím si, že je velice dobře připravená, hlavně teda pro malé děti, kterým se to velmi líbilo. Tak já myslím, že akce se nám vydařila a budeme se těšit na další akci třeba s vámi.